Dobrý večer. Dovolte, abych dnešní instinkty Jaromíra Soukupa začal trochu netradičně. Chtěl bych vám totiž říci něco ze zákulisí televize, ale nebojte se, co nevidět, zde přivítám hosty, kteří patří, jak říkají lidé ze showbiznisu, do kategorie AA, tedy těch nejlepších z nejlepších. Ten, kdo si myslí, že je pohoda být ředitelem televize, tak se plete. Je to docela pěkná řehole, to vám mohu potvrdit. Nejenže musím chodit asi na milion různých porad a různých jednání, více či méně nesmyslných, ale hlavně stále hledám, co vám, divákům, nabídnout, aby vás to bavilo. To je práce, která vůbec nikdy nekončí. A mohu vám říci, že najít ten správný elixír pořadu není vůbec jednoduché. Skoro nemožné. A přiznávám se, že jsem zkoušel spoustu cest, než jsem došel k té, která nakonec funguje ze všech nejlépe. Nevím, zda to víte, ale řada televizních stanic dnes při sestavování televizního programu spoléhá na počítače. Abych vám to přiblížil, prostě do počítače dáte spoustu dat o vás, divácích, a o těch divácích, které chceme, aby se na nás koukali. A program vám po chvilce počítání vyplivne, jak by vypadat měl ten správný program, minutu po minutě, kdy máte vysílat detektivku, kdy pohádku, či politickou diskuzi, nebo já nevím co. Přiznávám, že když jsem ten program viděl poprvé, tak jsem z něj byl nadšený a říkal jsem si, jak je to skvělé. A zatímco naše ředitelka programu padala ve stejnou chvíli domdlop, tak já to zkoumal ze všech stran. A musím říci, že když jsem viděl ty výsledky, tak mi to nějak nesedělo. Přišlo mi, že je to jako polévka z pytlíku. Ne, že by to bylo úplně špatně, ale prostě to není ono. Vždy to prostě znáte. A tak jsem zachránil ředitelku našeho programu a také většinu pořadů, které máte rádi. A řeknu vám, že když jsem si pak zjišťoval, kdo všechno ten úžasný program používá, tak jsem byl šokovaný, že těch stanic bylo hrozně málo. Všichni z naší branže sice používají počítače a všichni na to máme různé programy a poučky a knihy, ale nikdo z nás nemá odvahu se vzdát lidského elementu a lidské úvahy. A myslím, že je to dobře. Počítač totiž umí jistě udělat hodně práce, ale lidský mozek nenahradí. Napadlo vás někdy, proč nás po chvilce všechny ty americké filmy a seriály začnou nudit, zatímco staré české filmy milujeme? Tak já vám to prozradím, aspoň svůj názor. Skoro všechny současné detektivky jsou psané podle scénáře, který vám připraví podobný počítač a program. To on scénáristům přesně nadiktuje, v kolikáté minutě máte být překvapený, kdy se máte smát, plakat nebo si napjatě okusovat nehty. Ale já se omlouvám, mě tyhle filmy nebaví. Já mám radši české filmy, které si se drží řemeslo a je z nich cítit člověk, který to dělal. A možná vás dnes překvapím i podruhé. Víte, že úplně to samé se děje s hudbou? Mimochodem, znáte společnost Multi Health Systems? Doufám, že nikdo z vás nyní neřekl svému partnerovi, že ano. Multi Health System je totiž softwarová společnost. A já opravdu doufám, že jste se s jejich programy nikdy nesetkali. Kdyby totiž ano, tak to znamená, že jste byli v americkém vězení. Když totiž žádáte ve Spojených státech o propuštění na podmínku, pak o tom, zda se podíváte ven nebo ne, bude s velkou pravděpodobností rozhodovat právě tenhle ten program. A já tu o téhle firmě mluvím proto, že právě ona také vyvinula program, který je na základě spousty dat schopný poznat, jestli písnička, kterou jste právě slyšeli, bude hit nebo nebude. A ptáte se na úspěšnost, prý 90%, já nevím. Skoro to teď vypadá, že hudební průmysl bude za chvilku v troskách, protože všechno bude dělat počítač. Já teda na to moc nevěřím, ale říká se to, tak schválně. Zda si to budou myslet i moji dnešní hosté. Všichni tři totiž mají s hudbou značné zkušenosti a do studia dnes přijali pozvání producent a můj kamarád František Janeček. Dobrý večer, Františku. Dobrý večer, Míro. Slavná zpěvačka Michaela Gemrotová. Dobrý večer. A stejně slavný Marián Vojtko. Dobrý večer. Dámo a pánové, prosím. Tak, slyšeli jste ten úvod, Františku, to je spíš na tebe. Myslíš si, že počítače budou zasahovat do hudby nebo zasahují, nahrazovat ten lidský talent? Tak, počítače zcela dozajista už v dnešní době zasahují permanentně. Například, když se hraje velké dílo, jako my hrajeme velké dílo Phantom Opery od Andrew Lloyd Webbera, tak samozřejmě máme tam troje klávesy a zhruba asi tak 1500 samplů, to znamená zvuku, které nahrazují vlastně nástroje, které v tom nástrojovém obsazení v divadle nelze mít z toho důvodu, že jednak bychom to neutáhli finančně, protože je to vlastně obsazení, dejme tomu, 120 lidí. A tak ty seš matador. A my jich máme
zredukovaný ten orchestr na 15. To, ale já jsem mluvil spíš, to chápu, to, co říkáš, ale já jsem mluvil spíš o tom, jestli budou nahrazovat lidskou tvorbu, ten talent, ne. To umění. Ne. Tak jsem domyslel. Tak samozřejmě počítač už dneska má takový programy, že dokonce i zkomponuje, ale samozřejmě ten lidský faktor, tak začíná to u toho, že je spousta komponistů a málo úspěšných. Je spousta komponistů, ale bez nápadu, to znamená bez melodiky, to, co lidské srdce, lidské ucho zahřeje, to znamená primárně vždycky hraje tu nejpodstatnější roli talent. Talent, to znamená dar od Pána Boha, nebo jak já říkám, že jsou v umění políbení a nepolíbení. Nepolíbení ty mohou vystudovat spoustu škol a stejně ten výkon jim dlí. Políbení, to znamená tam, aby bylo ten grunt, co rozvíjet, to znamená, že má naděleno hlasový dispozice, jako třeba tady Míša nebo Maroš. Teď jsem si chtěl zeptat, Míša a Marian jsou políbení, předpokládám, jinak by se nenaangažoval. Kdyby nebyli políbení, tak to prostě nemohou zpívat. To je, ta hudba je natolik náročně napsaná, jak uslyšíte, kdy od například Míša v té slavné arii zpívá E3, což je v podstatě na hranici lidských možností a dokonce po světě je to zařízeno tak, že tento tón je samplován, protože je to na hraně... Po fyzických možností lidského těla. Tak. Hlasivek. Pojďme se bavit o Fantomu opery. Já jsem na té premiéře byl, to je to úžasný zážitek. Musím říct, že to je prostě úžasný zážitek. Já nejsem odborník na hudbu, ale je to úžasný zážitek, jak vizuální ty barvy, tak samozřejmě zpěv. A já jsem teda, musím říct, že zpěvem Míši jsem byl fascinován. To je prostě úžasný. A ještě jsem byl fascinován jedné věc. Ty pěvecké výkony, ty jsou těžké operní pěvecké výkony. Já jsem vždycky si myslel, že operní pěvky jsou trošku korpulenější. Vám jako nechutná? Mně chutná, ale já myslím, že už je dneska to takový přežitek, že i v zahraničí operní pěvkyně opravdu dbají na to, aby vypadaly, aby to bylo pro diváky zajímavější a vlastně se drží toho trendu, který jako vidí v těch moderních časopisech a vlastně dnešní doba spíš je taková jako těch štíhlejších postav. Takže dneska už je to opravdu přežitek, že operní zpěvačka má být korpulentnější, ale já mám i takový geny, takže... No a jak se vám to hraje? Netrpím hlady. A ten Fantom opery, jak se vám to hraje? Je to těžké, stresovaná, nebo to plyne? Jaké je to dílo, jak se vám to hraje, jak se vám to zpívá? Můžu ještě já? Jasně. Tak já ještě. Nebo oba. Prostě pojďme si povídat o Fantomu opery, mě to zajímá. Tak o Fantomu opery, tak jako já si myslím, že určitě by asi jako bylo hrozně zvláštní, kdybych řekla, že to je jednoduchý. Já samozřejmě pro operního zpěváka by ty party měly být zvládnutelné, i když samozřejmě i František říkal, že tam jsou samozřejmě místa, které jsou na hraně vlastně zpívatelnosti, protože jednak tam jsou čistě muzikálový, jako pasáže, které jsou až skoro upový a potom opravdu vypjatý hodně operní. Takže jednoduchý to není. My jsme taky s Františkem ze začátku hodně hledali tu cestu, aby to nebylo moc operní a zároveň, aby to bylo 100% technicky i zaspívaný. Takže samozřejmě je to strašně náročný. To jako nemůžu, protože muzikál to je... Já bych tě ještě doplnil, ten Andrew Lloyd Webber, hudební genius, tam na mnoha místech nerespektuje obor. To znamená, jemu to zní dobře, to znamená, on to napíše tak, že to je mimo rozsah daného zpěváka nebo zpěvačky. To mi dáš za pravdu. Je to pravda. To znamená, aby to opravdu bylo dobře vystavěný, v tom je ten jeho genius, že prostě nerespektuje a samozřejmě ten zpěvák nemá volbu, on se s tím musí poprat. Chodí na to lidi, musí... je vyprodáno. Máme vyprodáno, tak je to daný taky jednou věcí, že když si zajede někdo z Česka do Londýna, tak jsou to jiné cenové relace. Vlastně tím navazuju na to, že,
že ty se svýho času ptal, jak je komplikovaná licence. Licence je komplikovaná, samozřejmě jedna část je ta umělecká, a pak je samozřejmě ta biznisová, samozřejmě, že my z těch lístků jim platíme provizi. A teď se dostávám, no, to je normální, to chápu. Pojďme se chvilku držet té umělecké části. Dobře, Já jsem tím byl fascinován, je to zážitek několik týdnů starý, jsem tím byl fascinován, bylo to krásný. A samozřejmě na tebe jako producenta je spíše, jestli to finančně funguje, jestli se to zaplatí, jestli se to dá vůbec utáhnout. Ne, já bych tě doplnil, je to trochu podobný jako s televizí. Že to je pro diváka výhodný se na to jít podívat, protože to je rozdíl 500%, to, co to stojí v Londýně, anebo v New Yorku, anebo vůbec na západě. Tam je ten moment. Ty například vysíláš, jak já vím, zdarma, ty nebereš žádný poplatky. Tak my... Jak to myslíš? No to znamená, že nedostává žádný poplatky za vysílání. Ne, bohužel ne. No, nevysílání. Jediný příjem je reklama. Nedostávám žádný poplatky, ale... Přesto jak si akcentuji to, že u nás, zaplať pánbu, máme ty vstupenky ještě za tak dobrý ceny, že se rychle vyplatí, aby se na to přišli lidi podívat. Mariane, váš pěvecký výkon je stejný, ne, ty nechci samozřejmě se nikoho z vás dotknout, ale fascinoval mě lepší. Úplně stejně. Určitě není lepší, na to jsem přijde. Jasně, Rit, můžeme si to dovolit, fascinoval mě úplně stejně jako výkon, jako výkon Míši. To představení je uchvatný. Já se chci bavit o té umělecké části, jak se vám to prostě dělá, jaká je to výzva, jestli je to taková vrchol snahy muzikálového zpěváka, že víc už nejde, nebo jak to je? Protože ten váš výkon je, a za chvilku to uslyšíme, ten váš výkon je tam prostě fantastický. No, pro mě to byl vrchol, samozřejmě, to už jsem vzpomínal víckrát, protože my tu první premiéru jsme měli roku 2014 a to byl pro mě jako šok, že já jsem to v podstatě dostal i díky Františkovi, díky těm lidem, kteří schvalovali ty pěvecký výkony na konkurzech. A opravdu jsem i říkal, že tuhle roli dostat a umřít, že? Prostě, protože to je opravdu ten vrchol toho umění muzikálového. A tady je opravdu na místě mít jak technicky postavený hlas a zpívat ty tóny tak, jak byly napsané, ale potom samozřejmě ještě zašpinit ten hlas, kdybych to tak měl říct, protože v doupěti na konci máme scénu, kde prostě člověk musí řvát a já jsem vždycky říkal, že kdybych já zpíval jako rocker třeba jednu písničku, tak pak už můžu skončit a jít na hlasové oddělení, na foniatrii a nechat se léčit. Ale tam máme vypjatý scény, kde prostě on, ten Fantom je tak raněn, že vlastně Kristýn mu dala košem a odešla s tím Raulem, že prostě on hřve, jak na lesi bych řekl, ale z toho zármutku a z toho zklamání, tak právě proto ty hlasivky se musel naučit řvát, abych pak ještě dospíval, protože na konci je exponovaný vysoký tón, takže... No já, když teda jste pouštěl Raula z oprátky, tak jsem myslel, že vám ty hlasivky prasknou. Právě o tom říkám, že člověk si musí i na začátku rozdělit ty síly, protože někdy vyjde, že hraju i dvě představení za den, kde už na konci opravdu ty síly docházejí a je to i těžká herecká role. Sám jste viděl, že tam člověk musí běhat, se objevují úplně až nahoře pod střechou, tam straším lidi, pak jsem na jedné straně, na druhý, pořád někde lítám. Zadýchaný, technika dýchání byla perfektní, všechno jsem sledoval. Takže jsem rád, že vlastně ty hlasivky vydržely a v podstatě, že jsem je já v uvozovkách naučil poslouchat i ten řev, i to krásné zpívání, takže pro mě Fantom opery je opravdu srdcovka a já doufám, že jak i vám, tak i lidem se to líbí a budou pokračovat v návštěvě. Nechci přehnaně pochlebovat svému kamarádovi, ale já bych to chtěl vyzdvihnout, tohle dílo. Já přeci jenom, můj syn žije v New Yorku a tak jsem zvyklý zahraničí, ať už to Londýně nebo v New Yorku, muzikál navštěvovat, mám to rád. A tohle je teda dílo, které je úplně plně srovnatelné s tím, co jsem viděl. A ty vaše výkony, já bych normálně řekl, že možná lepší. Nerad to říkám. Já bych možná řekl, že lepší. Musím říct jednu věc, že je to asi tak 10 dnů byla u nás návštěva z Londýna, to zná od majitelů licence, a konstatovali, že skutečně jaksi ten výkon umělců, což u nich není zvykem chválit, ale pochválili prostě to dílo jako takové velice. Ono, ale není
tolik příležitostí takhle chválit české umělce nebo sportovce, tak já jsem si tu příležitost nenechal. Za to jsem já velmi rád, protože já je moc nechválím, ale na druhou stranu... Tvůj styl šéfa je dobře známý. Ne, ale tak na druhou stranu tam prostě nelze jít cestou kompromisu, jak Maroš, tak i Víša. Prostě jsou zpěváci skutečně první kategorie. Protože tam v tom díle to není šanci, jak to ošetit. Proč ten příběh Fantoma opery funguje tolik let a funguje v podstatě na celém světě? Je to převyprávěný nebo zpracovaný román Christiana Lerua ze začátku 20. století a přesto to funguje? Je to milostný příběh, kdy v podstatě dva muži, genius, který je deformovaný, zmrzačený, s mladým, svižným, pěkným chlapem, usilují o jednu ženu. No tak to je ze života v podstatě. Ten Leru to napsal geniálně. A ten mošklivec padl na mě, že jo? No jo, ale víš, jak to bývá. Já se spíše ptám, proč. Já vím, že ten příběh je pěkný, ale já tomu říkám u nás v televizi. Když něco vymyslíme a ono to nefunguje, diváci to nepřijmou, tak každý mi přesně vysvětlí, proč to nefungovalo. A když se těch samých lidí ptám, tak co máme teda udělat, aby to fungovalo, aby to diváka zaujalo, tak už mi tak přesně odpovědět neumí. Tak já se snažím tak jako si zjistit, co je v tom Fantomovi opery to ono, proč to zajímá miliony lidí pořád dokola, pořád stejně a nějak můj to nestárne. Názor no. Je takový, že v podstatě, podívej se, těch muzikálů je u nás velká spousta. Velká spousta muzikálů se odehrává tak, že se v lednu ta parta sejde, nemají koupen ani notový papír, ani normální, to znamená, že není ani nota, není ani řádek, libreta, ale už je premiéra za 3 měsíce. To se prostě takhle světově neděje. Například... Dělal jsi někdy nějaký lokální muzikál takhle udělaný, ne. Že se prostě parta autorů sejde a za několik měsíců dají dohromady a pak, ne. To se to zkusí, jestli ty diváky, protože upřímně, já v televizi musím postupovat nějak takhle. Ano. Rychle. Relativně rychle mít připraveno hodně formátů ano. A zkoušíme, co bude fungovat, co diváci přijmou. Dělají to úplně všechny televize. Všichni televize navzájem se kritizují, ale to bylo jasný, ano. Tohle tě nemohlo fungovat, ano. Ale nic jasného není nic, chyby dělá každá televize a upřímně řečeno... Dílo tohoto typu se nedá napsat za 3 měsíce. Řeknu ti několik příkladů slavných muzikálů. Les Misérables 12 let, další 2 roky úpravy. Konkrétní Fantom opery Andrew Lloyd Webber 10 let. 10 let tvorby. Andrew Lloyd Webber, jak víš, tak napsal druhou pokračování Fantoma opery, jmenuje se to Love Never Dies, Láska nikdy neumírá, což je překrásná hudba, samozřejmě akorát se tam mění ty figury a má s tím problém, neuvádí to. Čili je to otázka, tady je šťastná kombinace, že napsal opravdu geniální dílo hudebně a trefil se do tématu. A riskovat nechceš. To není o riskování, já nemám rád zklamaný publikum. A jsi přesvědčený, že to je prostě tahle ta správná cesta. Vzít to nejlepší, nejdražší. Upřímně, já jsem četl, že produkce Plesu upíru tě stála 70 milionů. Ne, tak to ne. To se nejde čet, ale nevím na internetu. Tak samozřejmě, jak noviny, jak víš, tak jako si pletou číslice občas. Ale samozřejmě, konec konců naše divadlo znáš. Není to kukátkové divadlo, to znamená, jsou kolik to v podstatě... Kolik tam máš sedadel? 1000? To není o sedadlech, těch mám 860, ale je to o jevišti. Jeviště je široký a ta výprava nelze měnit prostě možná za 2 hodiny. Možná z tebe tahám trochu rozumy, víš, protože ty prodáváš jaksi vstupenky na sedadla, ano. Mě zajímá počet diváků, kteří se koukají na naše programy, ano. Ten princip je plus minus stejný a já nemám odvahu, jako máš ty. Já nemám odvahu vzít drahou zahraniční licenci a začít vyrábět seriál podle drahé zahraniční licence, abych za 3/4 roku, kdy už všechno zaplatím třeba 100 milionů, zjistil, že naši diváci to nepřijali. Já tu odvahu, jako máš, ty nemám. No, tak je to samozřejmě volba, ale já celoživotně i v dobách, kdy jsem působil jako muzikant, tak jsem vždycky dbal o spokojenost diváka. Vždycky jsem měl sen,
že odchází z toho koncertu nebo z divadelního představení a ty dvě nebo tři hodiny zapomněl. Vzal by si takový místo poradce pro program generálního ředitele televize Barrando. Jseš odvážnější, než jsem já, víš. Já si myslím, že to není odvážné, je to otázka toho, jestli chceš mít věci někde v polovině, anebo jestli prostě saháš po nějakých metách. Já tomu neříkám v žádném případě výzvy, ale myslím si, že to, co jsme uváděli, tak vždycky má hlavu, ruku, nohu, patu. To znamená, jak muzika, tak libretto, tak zpěváci. Tak jsou divadla, ti řeknu příklad, jsou divadla, kde napíše tenorovej part a zpívá to bása nebo bariton, to znamená, nerespektuju obor. To se u mě nemůže nikdy stát, to já bych vyskočil z kůže. To znamená, tady, jak pro dámu, tak pro pána, to jsou životní role. Ale možná vrátím k otázce, kterou jsem trochu už položil. U novinářů máme i tisková média, platí to, že jsou takové vysněné mety. Tak nebudu říkat, jaké vysněné mety jsou u českých novinářů, abych nezvýhodňoval některá média konkurence, ale třeba v té Americe The New York Times, to je ten nejprestižnější list, který prostě v Americe je, a všichni novináři, bez ohledu na to, jakou má čtenost nebo nemá čtenost, nebo ne všichni, ale většina z nich si prostě přeje, aby jednou byli redaktorem nebo reportérem nebo komentátorem The New York Times. To je takový etalon, taková vrchol kariéry. Pak už nemusím být novinářem. Je ten Phantom Opery pro vás to samý? Určitě. Tam já se pořád považuji, my říkáme o mě muzikálová zpěvačka, já se pořád považuji za operní zpěvačku. Správně. To tam je slyšet. Hodně lidí to používá, muzikálová, já často opravuju, nejsem muzikálová zpěvačka, protože i v tom hlase je to samozřejmě slyšet, vím to, dávám si na to hodně pozor, když zpívám ty muzikálové, vysloveně muzikálové pasáže, tak se snažím s tím samozřejmě s hlasem pracovat. A co se můžu obecně, jako když budu mluvit jako o díle, tak pro mě Phantom Opery je určitě nejvyšší meta, protože zvládnout jak ten zpěv, tak ale ten pohyb a uběhat to příšerně obrovský divadlo toho Františka je prostě strašný. Takže pro mě to byla opravdu největší meta. I přesto, že jsem měla možnost a doufám, že ještě budu mít možnost si zaspívat krásné opery, které jsou neskutečně těžké na zaspívání, tak tolik se tam nenatančím, nenaběhám a i ta pěvecká dřina. Já nespívám, nehraju, ale jenom jsem koukal, jak třeba to dýchání, jak tam běháte, naběháte stovky metrů ve velmi rychlém pohybu. Na zpěvu to vůbec není poznat, ta technika je prostě úžasná. No, Mariane, to samozřejmě ta samá otázka. Já jsem taky říkal, že to byl vrchol mýho působení muzikálového, protože těch muzikálů jsem odehrál spoustu a dokonce vyšel i nějaká anketa, takže jsem asi nejvíc muzikálů já odehrál v České republice, takže děkuji za přízeň, že mě takhle jako věří ty producenti, ale tak to samozřejmě Phantom je nejvíc, ale já samozřejmě, ta méta byla, Phantom byl, ale já jako ty novináři chci pokračovat v tom, takže já budu zpívat dál, protože samozřejmě já mám obrovský fanklub a mám rád ty holky a prostě starají se o mě a navzájem jsme taková velká rodina, protože já v podstatě nemusím ani vařit, já prostě mě vaří fanklub. Tak, teď budeme pokračovat k dalším tématům, více či méně s Phantomem Opery souvisejícím. Já požádám Aleše Grubent, Agátu a Andreu, aby nám něco zaspívali a trošku to tady rozsvítili, tak. Life is a mystery, everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name,
Teď si vemu zase slovo na krátký úvod o technologii. Já vím, nedá mi to, budu se k tomu pořád vracet, k moderním technologiím ve tvojí práci a asi v mojí práci. Budeme o tom chvilku mluvit, ale předtím mám krátký úvod. Nyní totiž na vás mám jednoduchou otázku. Myslíte si, že může počítač napsat báseň? Ne, počkejte, já nemyslím takovou tu láska páska nebo slunce žblunce. Já myslím opravdovou báseň. Já myslím, že teď se vám před očima na chvilku vybavil počítač a monitor a říkáte si, jak by stroj mohl napsat opravdovou báseň. Tak pojďme. Já nyní popojdu k tabuli, na které visí dvě básně, tedy požádám kluky, aby mi jej přinesli. A já vám přečtu vždy ukázku a vy zatím v duchu přemýšlejte, kterou z nich napsal počítač a kterou člověk. A klidně se doma vsaďte, která je která. Tak, tady máme tu tabuli. Já odrecituju začátek obou dvou básní. Ta první je: Růžinku hoch uviděl, růži pustých polí krásnou, jak by den se rděl. Radostí se rozechvěl, oč si ji zvolí. Růži, růži, růžinku, růži pustých polí. A ta druhá: Vlny moře šumí do dály, racek nad hlavou nám létá. Slunce zapadá, vzpomínky zůstaly, to léto nám tiše odlétá. Tak, teď ta nápověda. Jednu napsal počítač a tu druhou napsal jakýsi Johann Wolfgang Goethe, což byl básník, o kterém všichni víme, že byl opravdu hodně při síle do pozdního věku. Říká se, že za to vděčil čaji z Ginka, což to vím, zda je nebo není pravda. Každopádně opravdu to Ginko dokáže zařídit věci, že v 72 letech dokážete zbalit 17-letou holku, tak to by si měli tedy výrobci Viagry dát bacha. Tak, já poprosím svoje hosty, aby mi poradili, kterou myslíte si, že napsal ten Goethe a která ho napsal počítač. Tu první, já jsem to tak tady zarecitoval v rychlosti, aby to bylo rychlý. No, tu první napsal Johann Wolfgang Goethe a tu druhou teda opravdu napsal počítač. Takových básniček jsem stvořených počítačem, našel celou řadu a je to udělal to program, který se dá stáhnout zadarmo. No tak to téma je jasné. Počítač, umělá inteligence nebo nahrazování lidského umu počítačem. O tom jsme na začátku už chvilku mluvili. V čem ta nová technologie zákulisí toho muzikálu pomáhá tobě? Mě by to zajímalo, protože tak, to dílo vypadá tradičně, je úžasný, barevný a vypadá tradičně. A mě by zajímalo, co je zatím. Už jsem říkal, že orchestr je obohacen o samply. Rozumějme, že jsou nahrány, dejme tomu, tam je harfa. Víš se harfa? No, velmi správně. Tak. Takže krásná harfistka tam. Ano, tak my takovou harfistku nemáme, tam prostě na zmáčkne klávesu a ozve se harfa. Samozřejmě to je v partituře zapsané. To znamená, z jedné strany ta technika pomáhá jaksi obohacovat rejstřík orchestru a z druhé strany samozřejmě, když si vybavíš to dílo, tak doby, kdy technika vytahovala za pomocí provazu, takzvané provaziště v každém divadle bylo, jde a vrátě pryč. To znamená, tam jsou motory, nahoře je strojník, několik počítačů, nedej pán Bůh, když se vyskytne error, tak to je potom mazec. A to je technologie. U nás televizi to pomáhá hodně. Ten rozdíl za posledních 10 let je strašně viditelný. Přenosové vozy, které byly dřív kamiony, už jsou dneska v dodávce. Všechno je mobilnější, střih je rychlejší, už nemusíme mít celou řadu místností na všechny možné střihy, už je všechno počítači, to je pravda. Pomáhá to velmi rychle, ta produktivita televizní práce je podstatně vyšší, ovšem tomu vidíme i v jiných oborech. U tebe mi to prostě nebylo jasné. A ty osobně používáš? Seš kamarád s technikou? Ne. Počítač, mobil, všechny. Já to, kdybych ti ukázal svůj mobil, tak se budeš domnívat, že jsem právě vystoupil z pravěku. SMSky si napíšeme. No. Teď mě napadá, že ty napíšeš moc dlouhý. Ne, protože to diktuju sekretářce, která to napíše, já to neumím, ani se to nechci učit a mám k tomu vrozený odpor. Je to daný jednou jedinou věcí.
nemám nic proti novým technologiím a jaksi novým vynálezům, ale mně se tam nelíbí jedna věc, že se tam vytrácí ten lidský faktor. No, ty jezdíš často do Ameriky, tam už sedí dneska lidi, sedí u stolku, jsou mladí, jeden má mobil, druhý má mobil a píšou si takhle face to face, si píšou, ukazují si obrázky. To mně přijde, že je trošičku bizarní, to protože v Americe to můžeme vidět, v restauraci tak evidentně dva lidi, kteří jsou na randes, je to muž a žena při svíčkách, oba dva v ruce mají mobil. Tak jsem, ale to jsou takové debaty, které vedeme prostě pořád. Technice, my už jsme takový trošku technice, starší. Ne, no tak já jsem starší než ty samozřejmě, no. Takže já k technice a k počítaču nemám žádný jaksi vroucí vztah. Nespochybňuji jejich důležitost, jejich význam, ale jestli dovolíš, ale nedej pán Bůh, když v tom divadle, což se nám několikrát stalo, zaplet pán Bůh jenom několikrát, že najednou ten počítač prostě udělá cvak a je to několik setin vteřiny, prostě se to zastaví. Konec. To ale to lidský faktor ne. Hele, já když držím pero, tak píšu a píšu. A je to rozdíl. Maximálně mi může dojít inkoust. Nebo škrtám, ale no jo, kde jsi dostal naposledy dopis psaný rukou? Já jsem naposledy dostal z finančního úřadu. Rukou? Rukou ne, no, ale byl to aspoň dopis, dostal jenom e-maily. Tak poslední dopis, který jsem dostal v obálce, byl z finančního úřadu. Rukou, protože to je zajímavý. Možná nějaký pohled jsem dostal rukou, ale dopis už jsem asi nedostal léta. No, tak já občas napíšu dopis růča. To zná rukou. Nebudeme staromilci. Začít vzpomínat, jak jsem jisté Evě do Žatce psal dopisy a počítal jsem, že mi, když pošlu pondělí, že mi tak ve středu může přijít odpověď a nedočkavě jsem se koukal. No jo, já vím, to bychom se tady mohli dojímat. Dostal jsi někdy dopis psaný? Že dopis přece psaný rukou má úplně něco jiné než nějaká SMSka. Já SMSky nestáším, protože jsou neosobní. A hlavně ještě používají lidi v situacích, kdy prostě ti nechtějí sdělit něco do očí. Přece je celá řada situací, kdy radši zvolí SMSku z prostého důvodu, protože nemají tu sílu a nemají tu odvahu říct to z očí do očí. A ta technologie, o které jsem mluvil, to mi vrtá hlavou. Pro práci zpěváka operního nebo tedy muzikálového zpěváka, pomáhá to v něčem při zkoušení, učení se textu, něco? Řekněte mi něco o vaší práci, protože moji práci tedy ovlivňuje hodně, ale teď já nevím, já to nevím, mě to zajímá. Já ti k tomu řeknu úvod, jo. To je zaprvé, Maroš má se mnou problém. On už se nadechl, Marian už se chudák nadechl. Zakázal v divadle mobilní telefony. To si nemůžeš představit, to je prostě takzvaný revoluční převrat. Všichni říkají, jako proč? Mně přijde to zcela logický, protože úplně si zakázal, oni tam nesmí přijít, herci nesmí mít ani v šatně, nebo... Ne, to vůbec ne, v šatně to beru a házím to z okna. Tak si představ tu situaci, že hraješ nějakou roli, máš být v té roli a teď samozřejmě nejseš tam celou dobu a jdeš dolů a držíš v ruce mobil a čteš si nějaký bulvární nebo nějaký SMSky, tak samozřejmě, že nejsi koncentrovaný. Z mýho pohledu nejsi koncentrovaný. To znamená, šidíš diváka. Pryč z mobily z mého divadla. Vidíte. Ne. My jsme jak ho někdy vidím, je skvělý zpěvák bez jakýkoliv diskuze. Prostě ta koncentrace. Víš, tak já jsem staromilec v rámci toho. Já nevím, kolik tvoji herci berou, ale ten mobil dneska stojí i 30 tisíc. Jestli jim to rozbíjíš často, tak... Nebo ono hned schovává. Naštěstí tam samozřejmě mám kódy, že jo, na palec a takhle, tak se na ně může dostat, ale vidíte, my jsme pod područí normálně diktátora v tom... Ale teda ten výsledek je fantastický. No a právě proto ty výsledky jsou pak jako dobrý, ale samozřejmě i my, samozřejmě ten telefon a ty chytrý telefony už nám dodávají takovou, jakože takovou světlost, ale já Františkovi vždycky vysvětluju, Františku, my přes to představení, třeba já se nafotím tu masku Fantoma a propagujeme to na těch sociálních sítích, takže já musím vytáhnout ten mobil. A samozřejmě pomezi, to si ještě zahraju pár her, aby vidím jako něco. No, ty prosím tě, voli, jak Kubrňák, on si hraje hry, umíš se představit, on si hraje hry, 45, víš, aby byl důstojný, jak v Ombrcku, jako 16-letý pracek si hraje nějaký hry, jako kuličky. Stopněme to.
Zaplať pámu, ta míše je zlatá. Tak k té technologii, v práci zpěváka pomáhá to v něčem? Já nevím, při učení textu? Mají porty, nebo... samozřejmě mají porty. Kdy tam se, pokud tam sedí lempl, tak samozřejmě může zkomplikovat život, protože... To je problém zvukařů, říkám to správně. Je to pravda, já mám věčný problém, takže... No, to, zvukaři. No ne, to znamená, že ten zvukař samozřejmě má právě v té hlavě něco jiného a ty tím dá málo odposlechu. Tady ti to mohou potvrdit hudebníci, že v okamžiku, kdy zpěvák nemá odposlech, to znamená, že se neslyší, tak o to více musí snažit úporně a vlastně plýtvá talentem a energií a šidí toho diváka. No ale to už je vis major, to je český problém, že dobrých zvukařů je pomálu a proto ale nemám rád, když odvádějí pozornost kdokoliv chápu, v tom divadle. Ale tím je asi, kam jsem se chtěl dostat, jestli, já nevím, u nás ve firmě je spousta nápadů na práci z domova, o tom se teď hodně hovoří. Home office, že budou pracovat doma a ve spojení, pomocí té technologie, ve spojení s centrálou nebo tedy s naší budovou a se svými nadřízenými. Já říkám, dobře, ale tak pokud jsme firma, tak máme nějaký svůj spirit, svého ducha, své vztahy mezilidské. Pokud budeme všichni doma a posílat si maily, no tak to není firma, nemusíme mít tedy budovu. A k tomu jsem se snažil dostat k vám, jestli v divadle něco takového je vůbec možné, ale evidentně není. Prostě dělá se to tradičně. Tak jsou inscenace, kde prostě dají DVDčko a prostě zaskoč, nauč se, ale podle mě, jako když si to člověk nenachodí, nevošlape to jeviště, nevospívá, tak se s tou rolí nemůže ani stotožnit. Je to samozřejmě, že záskoky prostě existují, jsou dnes, denně, budou, mnohdy jsou prostě nezbytnou součástí toho prostě divadla, ale stává se a prostě řeší se to dnes a denně, že... My, kteří už to umíme, jsme třeba na zkouškách častěji, než ti, kteří to neumí. Jako já úplně jako bych nerada někomu šahala do svědomí. Každý, kdo to bude sledovat, tak určitě bude vědět sám. Ale potom si může šáhnout na to srdce, že sami ví, že prostě musí si to nachodit. Mně velice pomáhá právě ten telefon. Protože v telefonu teďka existují aplikace, kde máte třeba piano, že jo? Takže si dám, rozespívuju se vlastně telefonem, protože ne, tam si rozespívám se. Rozespívávám se. No vidíš, no. ještě tady vás máme. Takže rozespívávám se normálně telefonem, že jo? Pak jsou tam aplikace, kde si najdete o tom díle. Jsou různý Wikipedie nebo tohle. Najdete si o tom všechno napsané, takže já se poučím tohle všechno. Ten telefon je úplně... To se poučuj, doma u mě v divadle se poučovat nebude nikdy. Já teď mám jako zase poznámku, já mám kamarádku, která teď dostala roli v divadle Na Maninách a teď tam hrajou jenom 3 herci a ona tedy s potěšením to vzala. A kdo to je, pardon? Pavlína Němcová. Pavlína? Ona to s potěšením vzala, není to studovaná herečka a pak se na YouTube koukala, jak to hrají, tedy tu hru v zahraničí a říkala, no to já to. Vyloučený Ježíši Kriste, já jsem jim to nikdy neměla vzít, já tohle to v žádném případě nemůžu dokázat, no, tak... Já chtěl říct ještě jednu věc, pardon. K tomu fantomu i opery, já tam takový příklad. Já když jsem dřív aktivně boxoval, tak před tím zápasem to není úplně příjemný pro toho boxera a upřímně řečeno, i když těch zápasů máte 100, tak jste nervózní trošku pořád stejně, protože ten chlap naproti vám chce rozbít hubu a víte, že on má nějaký plán, vy máte tak nějaký plán a ty většinou ten plán končí potom prvním úderem a začne se nějak improvizovat. No, proč o tom mluvím? Když jsem pak byl trenérem a sekundoval jsem svým svěřencům, tak jsem zjistil, že jsem byl možná víc nervóznější než před tím vlastním zápasem. A já když jsem seděl tam na premiéře Fantoma opery, svědomím toho, jak je to hrozně těžký, pěvecky, herecky, jaká je to hrozně... Tak já jsem byl strašně nervózní, asi za vás. No.
daleko víc, možná víc než vy, za vás, aby to dopadlo, za Františka. Já jsem si dovedl představit, co vy tam musíte odevzdat na tom jevišti a normálně jsem za vás byl prostě nervózní. Ty premiéry jsou ještě vyhrocenější v tom, že prostě přijdou lidi, kteří prostě čekají na tu chybu, že jo? Takže vy musíte být ještě ne 100%, ale 120%. Takže já například jsem tady měl rodiče a už jsem to říkal, že normálně jsem je ubytoval na hotelu, abych měl klid a v den premiéry jsem normálně byl sám a nikdo s nikým jsem nekomunikoval, takže ten telefon jsem odložil opravdu a tam jsem se soustředil opravdu a měl jsem takovou trému a takový nervy, že to, kdo mě zná, tak říká, ty jsi profesionál, ty už zpíváš milionkrát, prosím tě, ty to už máš maličku, to už ti vůbec nemůže rozházet. To mám nejradši, tohle, ne, když ty lidi říkají. Tohle je prostě úplně jiný, protože je to, já nevím, jak bych to vysvětlil, ale je to den D, který prostě musí vyjít a když to nevyjde, tak jste to všechno, co jste vystavili za ty 2-3 měsíce na těch zkouškách, generálkách, tohle, tak to takhle padne. Ono to je podobné s boxem, podobné, to není v žádném případě srovnatelný, ale ten psychický pocit, že už tu druhou šanci nikdy nedostanete, když to tam zvořete, tak nemůžete soupeři v boxu říct si, prosím tě, promiň, já už teď vím jak, zkusíme si to znova, prostě prohrajete a když toho zvořete na té premiéře, tak... No ale hlavně teďkon už vlastně to byla obnovená premiéra, takže ještě ty lidi čekají, že teďkon nejenom, že to bude skvělý, ale že to bude ještě lepší. Takže pro nás ta zodpovědnost je ještě mnohem. Jako úplně někde jinde, protože já jsem teda nervama, nebudu říkat co, ale týden mi moc dobře nebylo. Je to směs zodpovědnosti a pokory. A samozřejmě ta premiéra, všichni o to bojují, všichni herci, to kterékoliv, tak samozřejmě premiéra je významný den. Stojí to nevýslovný nervy, já to na nich vidím, samozřejmě, protože ta premiéra navodí atmosféru, kdy se to tady začne v tom krku malinko stahovat. To na nich vidím, okay. Že prostě to... Ale je to meta, na kterou si všichni chtějí sáhnout. Já nevím, já o tom rád mluvím. Já to totiž už moc nemám. Já mám dvakrát týdně ty přímý přenosy s těma politikama a mě to moc nějak už... Říkám si, že by to chtěl nějaký větší adrenalin. Ze začátku to bylo takové pěkné, ten přímý přenos, že tam zakopnu, tak bude ostuda. Nějak už mi to. Vzal bys mě tam něco. Ale tak jako přijď si vybrat, tam něco zaspíváš. No. Potřebujeme zvukaře. No. Tak, a když tady tak pijeme ódy na Fantoma opery, mohli bychom divákům ukázat, jaké to je. A mohl bych vás tedy požádat, jestli byste nám nezaspívali něco společně. No tedy. Tak vážení diváci, možná tedy tušíte, proč s takovým obdivem hovořím o Fantomu opery a těch výkonech, které tam tady naši dva dnešní hosté, Michaela Gemrotová a Marián Vojtko předvádí. Mě teda běhala husina po zádech a kdo ví kde všechno. Ten závěrečný tón, to bylo to E? Ano. To je E3. To je E3. No, uf. Ale musím říct, že se to nespívá úplně komfortně pro tom, co tady už hodinu sedíme teda. Jakože nejste rozhodný. No, já vím, ale tedy... Já být jí, tak to nezaspívám. jak dlouho se musí trénovat, aby takovýhle hlas, nebo jak dlouhá praxe musí být a školení hlasu, abyste dosáhla tohohle? No, tak já studuju zpěv od malička. Takže ve 14 letech já jsem se začala jakože studovat nějak tak jako úplný začátky, protože já si myslím, že ten operní hlas není potřeba úplně jako školit nějak v extra raném věku, protože ty hlasivky rostou a mají svůj čas a potřebují svůj čas, takže... Nebudeme říkat kolik, že jo, protože věk se neříká u dámy, takže... No, je to dost. Jak dlouho studuješ? Je to dost let. No, tak jak dlouho to trvá, prostě takhle vypilovat ten nástroj, ten krásný nástroj lidský hlas. Já mám takový příklad, mluvili jsme o tom boxu a já jsem vždycky, když nějaký kluci přišli, že chtějí boxovat, říkám, ale dobře, ale musíte počítat, že dobrým boxer nebudete nikdy dřív než za 10 let. To se prostě nedá urychlit, prostě to nejde. Přesně. To lidské tělo to neumí rychleji vstřebat, prostě to nejde. A pak
já bych za rok chtěl mít zápas. Říkám, no, zápas mít můžeš, ale pravděpodobně prohraješ. Dostaneš, no, tak ty hlasivky samozřejmě jsou taky sval, takže ono to je o tom, jak když chodíte do posilovny a na začátku taky zvedáte a chcete mít okamžitě svaly, že jo. A bohužel to nejde, tak ty hlasivky se taky musí přivyknout. Pak je technika, zpěv, dech, musí se to všechno zesouladit. Pak je důležitý pedagog, který vám buď pomůže, nebo vás zničí. Takže ono je tam strašně moc okolností, ale pak, když máte štěstí a všechny tyhle okolnosti se dají do jednoho takového malého balíčku a všechno to klapne, tak je to opravdu radost a pak je na konci i odměna, když můžete zpívat třeba tenhle krásný muzikál, protože pro nás je pak radost, pro nás diváky a ti, kteří nemají ani setinu možností něco takového dokázat se svým hlasem, ne každý je pak to radost zaspívá, na to přijít. Zase, tak tyhle těžké party jsou jako opravdu jenom pro vyvolený. Radíško, podle čeho vybíráš zpěváky do svých muzikálů? Tak já mám na to názor, tak já se hudbou zabývám více jak 50 let. A bohužel nemám naděleno, já bych ani na hasičském spálen, teda bále, nezaspíval hoří. Zaplať pámu, dobře slyším, to znamená, že a mám cit na to, jestli ten člověk, jak si k té roli, ono to je asi takhle, že když si mluvím o tom boxu, tak je boxer, který je technicky natrénovaný a pak nemá tu hlavu, aby zvolil tu správnou techniku. Zrovna tak je to u toho zpívání. U toho zpívání, zejména u těch muzikálů, je několik disciplin. To je herectví, nebo obráceně zpěv, herectví a samozřejmě potom pohybové nadání. Ve světě jsou tisíce lidí, kteří to studují a mají to prostě už takzvaně od narození v sobě. Prostě nemůžeš mít 100 profesorů a jakože těch pedagogů je spousta. A tak, jak správně Marian řekl, buď ti ten pedagog pomůže, to znamená, umí nejen, že sám umí dobře zpívat, ale prostě umí to toho druhého naučit. No, není to jednoduchá disciplina, protože občas přijdou jaksi kandidáti, kteří jsou vybaveni nejrůznějším, myslím, kandidáti na zpěv, vybaveni různými diplomy a různými jaksi certifikáty, ale můj zjednodušený pohled je třeba mít naděleno od Pána Boha. Když nemáš naděleno, tak se to prostě nenaučíš. Nemáš co rozvíjet. To je stejný jako já, kdybych chtěl s tebou boxovat. Já jsem antisportovní typ. To znamená, ty bys se vohnal, možná bys u toho kejchnul, abych ležel. No. Asi jo, ale... Zrovna říkám dále, že neumím zpívat. Já bych s tebou nikdy neboxoval, protože jsem si vědomý, že to prostě trochu umím, ale možná jsem tady ten box... A nemůžu se vytahovat na někoho, kdo to ne... Protože se to prostě musíš naučit. Určitě by ses to naučil, kdyby si chtěl, ale osičku. Otázka... Znám třeba rozťu osičku. Jo, tak ten to umí. To znám a box jako takový sport. Ale já jsem o tom boxu samozřejmě mluvil. Je to příměr? Je to špatný příměr, mě to tak tady napadlo při té improvizaci. Protože i tohle, to, co předvádíte ty jako producent, to dílo Phantom Opery a samozřejmě pěvecké výkony a herecké výkony Mariana Vojtka a Michala Gerbova, to mě prostě fascinují, to musím říct, že jo. Tak moc děkujeme, moc si toho vážíme a ta fascinace směřuje hlavně k lidem. Protože když je fascinovaný to divadlo, víš, to já se tam postavím a teď vidím, on tam vyvádí na konci v tom, tam, protože je zraněn a vyvádí pěkně, až mu občas říkám, hele, uber, jako aby se ti lidi nebáli, aby nakonec neříkali, že ten druhý vlastně má pravdu. No, řve jako zvíře, to je pravda, to si viděl konec konců. I mám na druhou stranu mám občas strach, aby mu to tam někde aby mu to tam neprasklo. Ale zaplať pámu, daří se a to dílo, oni se snaží odvádět maximálně dobře pod mým laskavým vedením. No. Tak jsi to pěkně zhodnotil. A já mám teď dotaz k Alešovi Hávovi, Grubendu a André. Jestli po tom všem, co se tady teď řeklo a hlavně slyšelo, si troufnete na další písničku? Troufnete? No tak prosím. Proto řek. I'm chained my heart, baby, let me be. 'Cause you don't care, so please set me
Mít jeden poslední dotaz související s vaším oborem. Mě to tak napadlo, když jsem poslouchal dnešní, dnes byly tři písně, což je více než bývá. No, já si pamatuji nějakou tu superstar, britskou superstar, já nevím, jak se tam jmenuje, Super Idol nebo tak nějak. A tam přišla paní, korpulentní paní, nikdo ji neznal, jmenovala se Susan Boyle, ano. A zaspívala tam, myslím, že nějakou operní árii. A všichni zůstali zírat. A pak se s ní stala známá zpěvačka. Myslíte si, že je to nahrané, nebo je to vůbec možné, aby vyrostl někdo takové do takové úrovně a nikdo o něm nevěděl, že se to může naučit doma, tak říkajíc. Když zase řeknu ten box, tak já to třeba v České republice vylučuji, že by 10 let na sobě někdo pracoval, nikdo o něm nevěděl a pak přišel a byl výborný boxer. Prostě to nejde. Myslíte si, že to bylo nahraný? Že to je možný, aby takovýhle talent někde byl a nikdo o něm nevěděl? Jak říká František, to je přesně políbený bohem a prostě doma, když si pouštíte nahrávky těch světových hvězd a světových operních pěvců anebo koukoliv, kdo umí zpívat, tak i na tom se učíte. A to mi vždycky říkala učitelka, hele, pouštěj si to od rána do večera a uvidíš, že z tebe bude zpěvák dobrý. Ale je to, opravdu to má, protože se ho máte snahu napodobit. A ty hlasivky vlastně dávají zabrat a chcete vyspívat ty těžký tóny a jednou to opravdu přijde. Takže tady myslím, jak byl ten Pol Pot, taky, že byl ten pán, který byl trošku jako tlustší, no a prostě má to tam,
Je od Boha daný, že to tam má a prostě už pak si ho hned po té soutěži někdo vzal a ještě ho to trošku doučil a už je s něho hvězda. Vlastně, no já jenom, když vás jenom slyším, tak si dovedu představit ty léta toho tréninku a pak, jenom no, tak to jsem se chtěl samozřejmě, zeptat. Samozřejmě, že ona zaujala taky tím, že show business předpokládá pěkná děvčata, pohledná děvčata, pěkné mládence. A samozřejmě tady ta dáma, o které jsi se zmínil, právě naopak působila trošičku jinak, než bývá předpokládáno. To znamená, že mladá, krásná, svižná. Tady to byla, nebo je, lehce korpulentní. A samozřejmě ten showbiznis to naopak z této nepředpokládané jistoty prostě udělal 100% jistotu. To znamená, to posunul a vlastně dal jaksi do hlavy všem podobným dámám, protože nemáme jenom samé krasavice a krasavce, naději, že v podstatě vyniknout. Ona zpívá samozřejmě báječně, no ale všechny to soutěže produkují takové, já tomu říkám, prskavky, že zasvítí a najednou zmizí ze světa. No. Nemá to dlouhé trvání. Tak, vážení diváci, nedá se nic dělat, náš čas vypršel. Já doufám, že vás povídání s mými hosty, Michalou Gemrotovou, Marianem Bojtkem a Františkem Janečkem, aspoň trošku navnadilo k návštěvě Fantoma opery. Já bych za to byl i kvůli svému kamarádovi Františkovi Janečkovi rád, ale to je samozřejmě na vás. A každopádně vám chci poděkovat za to, že jste se dnes na Instinkty Jaromíra Soukupa koukali a že jste s námi vydrželi. A doufám, že vás to bavilo úplně stejně, jako bavila debata mě. Tak, nashledanou. Nashledanou. We'll be right back.